Ahoj, zdraví vás ledový turista, tentokrát z Harrachova. Ve městě je 30 stupňů, tak jsem si říkal, že na víkend zdrhnu někam do hor, kde bude snad zima. No, ale není, je tady 29 stupňů. Booking hlásil 94% ubytování vyprodaných. Já jsem na poslední chvíli v pátek odpoledne sehnal hotel, na který koukám už asi 30 let a nějak mě vždycky odrazoval. Tak jsem zvědavej, jaký bude. Je to hotel Fit and Fun v Harrachově, konkrétně v Rýžovišti. Mělo by tady být nějaký wellness, nějaký bazén, bowling, nějaký biliard, dětský koutek, mám tady polopenzi, snídaně, večeře, všechno by to mělo být bufet. Na Bookingu to hodnocení něco lehce přes 7 a lidi si tam docela stěžují na snídaně a trošku na to, že ten hotel už něco pamatuje. Na těch fotkách to nevypadá nic extra. Každopádně hory, české hory, tenhle víkend byly buď vyprodaný, anebo abnormálně drahý. Kolik stál tenhle ten hotel na ten víkend, to se dozvíte na konci videa. A pojďte, jdeme se ubytovat, koukneme se na pokoj, podíváme se na večeři, samozřejmě na snídaní, projdeme to wellness, když tam někdo nebude, tak to natočím. Takže pokoj 300 je hned u výtahu. Se podíváme. Tak. No. Smrádek takový neutrální. Ale zajímavý stěny, teda takový ten, co to je, nějaký ten, takový břízolit, nebo co to je. Tady jsou takhle 4 skleničky, nějaký botník s věšákem. Je tady teda strašná ozvěna. A jo, tady je jedna ložnice, dvoulůžko, takový základ, bych řekl, co se týče teda kvality nábytku. A televize Finlux, určitě smart nebude. Smrdí tady takový, zpamatuju si, když jsem chodil do základní školy, tak nás stříkali na výlet takovým repelentem proti klíšťatům, to tady smrdí. To okno bych chtělo teda trošku umýt. Výhled tady je do lesa, takového parčíku. Tady sousedíme se zimní zahradou, tam se pak půjdeme podívat. A je to tady takový základní, no. Tohle taková ta klasika nejlevnější zisku. Taková skříň, ale snad dostatečná. Ramínka. A tady pak je druhý pokoj, kde je taky dvoulůžko. Nějaký noční stolky. Tady je taková ještě hala s posezením. Je to takový halabala, no. Tady prostě nějaká taková restaurační židle, vedle toho křesílko. A ty barvy teda těch stěn, tady bílá, tady zelená, vedle oranžová. Ježíš, tady je schod. Jsem se málem přizabil. A co máme tady za těmi dveřma? Jo, tady je samostatný záchod. No. A tady bude teda asi koupelna. Vidím tady fén. Jo, a je tady takováhle rohová vana. Škoda, že není výřivá. Tak, na těch kachličkách vidím už něco teda černýho. No, už to něco pamatuje. Ale jako, že by to bylo vyloženě špinavý, to není. Tady je to nějaký jako spíš asi odřený. Tady jsou nějaký díry, zřejmě po nějakém dávkovači a to tady nevidím, teda šampon. Tady ten háček tak už něco zažil. No, šampony nejsou teda tady, jo. Tady jako mejdlo je na ruce, ale nevidím tady šampon. Na posteli jsou ručníky.
Lampičky jsou na nočním stolku, ale medlíčka teda nejsou. Ukaž, jak to... tak ty jsou úplně průhledný. To nejsou závěsy, to jsou záclony. A to je teda skandál. Naštěstí teda vypadá to, že máme okna na západ, protože odpoledne a svítí sem sluníčko, takže ráno snad to neprobudí. No hele, pokoj prostornej, ale že by to byla nějaká hitparáda, to teda jako není. No. Asi vím, proč jsem se tomu hotelu tak dlouho vyhybal. No, tak snad jídlo překvapí. Ale co vlastně koukám, tak tady vůbec se to okno nedá otevřít. Tady chybí kliky. A teď je tady jako fakt napadnutí a klimoška tady není. Vedle jako se to otevřít dá, ale tady ne v tomto pokoji první, tak to je docela blbý. A tady je taková zimní zahrada s posezením, je tam bar, takže člověk si tady může dát kafe nebo zmrzku, možná pivko. A jsou tady nějaký základní hračky, vidím nějakou prolejsku, tamhle to bude na mince, nějaký dráček, pár knížek, něco tady je. No a jinak, jak jsem říkal, máme teda bohužel, no uvidíme v noci, pokoj přímo u výtahu, tady ten 300, ale ty stěny se zdají být docela pevný, tak uvidíme, snad tady nebude v noci randál. A ta zimní zahrada zavírá, tuším, že v 10, tak to tady bude pak klid. Je zajímavý tady to, takový ten motiv, ten už něco pamatuje asi. Možná Husáka. Tady tu kytku znám, to jsme měli doma. A ten koberec, teda, ten je taky archivní. Ale jinak ten koberec na chodbě i v pokoji je vlastně stejný. A musím říct, že je teda čistý. V prvním podlaží recepce, bowling a lobby bar, ve druhém je restaurace, kam půjdeme na snídaně a na večeři. Ve třetím podlaží jsme my, je tady teda i wellness a ve čtvrtém je kongresový sál a pak jsou pokoje, celkem 6 pater. A pokud jsem si dobře všiml, tak je tady pouze jeden výtah, což je teda docela nepraktický. Všude po hotelích je tady takový ten strop. A nevím, co to je, polystyren nebo sádrokarton a tady je to nějaký vytopený nebo co. No, prostě nepůsobí hezky. Tady je bowling a biliard. Za bowling do 6450 na hodinu, od 6490 a za biliard 60 na hodinu, což je celkem dobrá cena. Pojď. Dobrý den. Můžu nakouknout? Tak. Hraje tady teda příšerná muzika. Je tady nějaký posezení. Je tady nějaký box. Nějaký automaty. Tam je ten biliard. Šipky, to cením. Šipky jsou dobrý. Vidím tady air hockey a fotbálek, což je super. Jo, tak herna vypadá celkem fajn. No a budeme se podívat na tu bowlingovou dráhu, jak to tady vypadá. Je to bowling, nejsou to kuželky, takže je to s těma dírama v koulích. A 2 dráhy a myslím, že docela pěkný. Tam je bar s nějakým základním vybavením, klasika, nějaký pivko, nějaký destiláty. Ty bláho, a tady je jukebox. Tak to už jsem dlouho neviděl. Ty bláho. Cena za videoklip 10 korun. Máme paní hrabe trávu v kopci. A tam je vzadu
Je teda nějaký, teda už historický vlek, to vypadá jako kotvu. Zajímavý. No a tady vedle hotelu je přímo sjezdovka, rýžoviště. Hotelové parkoviště je celkem prostorný a pozitivní na tom je to, že v létě je zdarma, nebo v ceně ubytování. Za hotelem u výstupu ze zimní zahrady je takovýhle dětský hřiště. Takový teda strohý, ale je tady nějaký dřevo, asi někdy se dělá ohýnek a posezení je tam vzadu. Je tu šílená fronta. Úplně systém jako tragický. Prostě jsou tady dva teplý malý bufety vedle sebe. A stojí se tady úplně blbě. Jako. A ten výběr je tragický. No, uvidíme. Tak, gulášek. To je nějaký ovoce. Zelenina. Tak nějaký puding. Piškotový dorty. No, sice jsou tady vlastně 3 patra, ale každý patro je úplně totožný s tím předchozím. No, ten výběr teda nic moc. Součástí polopenze jsou i nápoje, tedy nějaký džus, káva. A tamhle si můžeme natočit nějakou limču. Co tady mají? Poctivá bezinka, citronáda, kola, malinovka a 10 staropramen. No, výběr nic moc a asi jsem moc hýčkaný. Jako nemůžu říkat, že by to bylo teda tragický, ale je to prostě takový jako základ. No. A nadal jsem si tam ten kuřecí vývar, to zkusím. Nevypadá úplně zle. No, je strašný teda. Je to takový hodně naředěný vývar. Co tam kousky teda nějakého? No, buď slepice nebo kuřeno. Trochu zeleniny. Ale musím být teda lepší. Co musím ale vyzkoušet, je bramborová kaše. Ty pene teda vypadají otřesně, to skauti na táboře udělají daleko líp. Ale dal jsem si tam nějakou tu krkovičku, nebo co to je, nebo nějaká pečeně vepřová. No a samozřejmě ochutnám ten guláš. Tak zkusím nejdřív teda tu kaši. Ta kaše je dobrá. Docela dost dobrá. Snesla by teda trošku smetaný, ale bál jsem se, že bude smrdět. Že nebude dobrá, že bude taková ta vodnatá. Ale kaše mi teda chutná. Teda. Kaše je dobrá. Tyjo. Hele, ty pene, jo, to jste viděli. To je prostě těstovina s rajčetem. To je extrémně nechutný. Nechutný. Uj. To ne. To je úplně zbytečný na té večeři, jako jo. To je jako, to není žádný jídlo, to je humus. Ta krakovička nebo ta vepřová pečeně, to je úplně durch, to je úplně vysušený.
Spíš takový chips už. Extrémně suchý. Ale extrémně. Načepoval jsem si ten staráč, 10, ne Pasteur, tam píšou. Musím dožvejkat. To suchý maso. Já nejsem úplně příznivce smíchovského pramenu, ale to bylo dobrý. No a co ten knedlíček? To je dobrý. Hovězí guláš. Je to kliška. Guláš je taky dobrý, teda musím říct. Ale ten výběr je teda opravdu tristní, ale až na ty pene, je to teda dobrý. A já myslím, že vlastně ty večery to jako asi stačí. Až uvidíte nebo uslyšíte ode mě tu cenu, tak prostě se to dá trošku asi pochopit na těch českých horách. Že to není úplně tak, jako třeba když pojedete do hory nebo do nějaký jiný 4 hvězdy. A myslím, že teda tohle je teda 3 hvězda. A vyhlášení kuchyň teda rozhodně nejsou, ale já musím říct, že až na ty pene, to je fakt teda průser. Tak myslím, že jako je to velice dobrý, je to chutný. Akorát někdo může mít prostě problém s výběrem, no. Jako bez masídlo je tady prostě jedno a to jsou ty hnusný pene. Ale knedlíky jsou fakt jako dobrý, ten guláš je moc dobrý. Musel jsem si přidat. Ale ta organizace, to je teda šílený, jo. Tam prostě je jedna velká fronta. Každý prostě, že jo, to zavře, teďka, že jo, ty nabíračky a kleště, ty se dávají někam nahoru, že jo, takže když si nabíráte prostě ten guláš a pak to dáváte tu nabíračku nahoru, tak si ho pokydáte, pak zase někdo přijde, vezme si tu nabíračku, musí zase vyndat ten poklop, no prostě jako tragédie. A to tady jako nedu prázdno bych řekl, jo, ale prostě fronta neskutečná. No a co mě tam teda ještě irituje, je citron v PET lahvi teda. To nechápu, proč tady nemůžu dát prostě, já nevím, pár plátků citronu. Ale tyhle, guláš je dobrý. Musel jsem zkusit i poctivou citronádu, jak jsem se načepoval. Honča je dobrá. Věřím, že bude i ta mlejnovka, i ta kolča. A co je teda jako hrozný, je ta zelenina, jo. Tam je jeden zelený salát, nějaká mrkev a to je jakoby celý, jo. To na bufet je dost málo. No, žalostný výběr dezertu, ale musím něco zkusit. A i mám chuť na to. Tak jsem zkusil puding a nějaký piškotový dort. Ten puding je růžový. Chuť je taková hodně uměle jahodová. Je úplně dobrý, no. A jako není to úplně jako průšvih, ale no a ten piškotový dort. Mám vždycky hrůzu z těch bílých krémů. To je takový ten sníh. Je to jako nechutná, ale jako on to není špatný, ale mě osobně jako nechutná něco jako z bílého sněhu. Ale jinak to jako špatný není, no, ale jako radši bych něco se šlehačkou. Ale ta večeře nevím, jo, jsem takový rozpačitý z toho a největším z toho hlavu, protože snad každou sobotu teďka o prázdninách nebo v srpnu má být grilování, jo, takže zítra by snad tady na terase měl být grill, měl by tam nějaký burger, aspoň to tak psali. No tak jsem zvědavý a trošku se těším, že to zvedne tu reputaci trošku jako po té dnešní večeři. No, aspoň co se týče toho výběru těch jídel. No. Tak uvidíme.
I 3:30 ráno. A pohotovo, to je takový bordel. Bez toho bolí hlava, tyhle. Úplně hlava. Tak jdeme na snídani. Noc byla teda příšerná, asi 3:30 tady spustil požární poplach. Tak jsem se šel podívat na chodbu, tady nikdo, tak jsem šel dolů na recepci a potkal jsem jednu paní, která už na té recepci byla. Že prý paní recepční si vůbec neví rady, že prý se mi to tady občas stává. A no, tak jsem šel zase spát, no, na pokoje. Ale jako, to je taky zajímavý, jo. Tady kdyby hořelo, tak asi všichni uhoříme, protože na chodbě jsem potkal jako 2 lidi. No, takže taky zajímavý. A den, jenom co přestal ten alarm, tak zapli pod našima oknama větráky z restaurace. Takže byla super noc tady. No a ráno, když jsem se chtěl tady vykoupat, tak jsem si musel asi půl hodiny otáčet vodu, aby začala týct tepla. No, začíná mít mínění o tom hotelu nějaký. Fuj, toasty se sírem a kečupem, to vypadá strašně. Sekaná, ale taková ta ultra levná. Párečky. Tady nějaká nakrájená klobása. Vajíčka. A žampiony. Tady má nějaký jogurty. Máslo, pomazánka. Melon. A zelenina. Paštika. Tady má nějaký zákusky. A tady má nějakou zeleninu. Ty zákusky vypadají teda hrozně. Ta paštika taky teda je oschlá úplně. Tady si dá opět toastík. Tady má nějaký mysli. Sušený ovoce, jenom banán. A tady má houstičku. To vypadá, že je čerstvá, zkusíme jí. Nějaký chleba, bageta, nějaký vícezrnný pečivo. Výběr nic moc. Nemají tady ani míchaný vajíčka, tyvo. To je prostě jako skandál. Tak jsem si dal ten toast, nevím, místní specialita, nevím, co to jako má znamenat. Nějaký páreček klobásu, kousek, tý sekaný, něco jako mortadelu a zkusím tu housku s máslem. Jako ten toast, jo, kdo to vymyslel, tyhle. Na co přitom myslel. Jo, to je prostě jako tragický, to je šílený. Uprostřed je na kydle nějaký sejra hnusnej. Pod tím je kečup. A to celý prostě nějaký zapečený v troubě nebo kde. Já nevím, že to někdo jí prostě tady to je. To je šílený. Klobáska. Nějaká ugrilovaná. Nedobrá teda. Ta sekaná vypadá taky celkem levně. Hrozně smrdí. Taková ta klasická bavorská. Zkusím páreček. Možná si ho ale nejdřív slíknu z té kůži, protože úplně to nesnáším, jak to vždycky přelízá ta kůže z toho párku. Že se to pak zdá takový nestravitelný. Ale jako s těma vajíčkami mě docela naštvaly. Tady jako prostě míchaný vajíčka jsou základ hotelu na snídani. Párek mi taky nejede. Není dobrý. Prostě takový nejlevnější nějaký minipárek.
Zkusím to housku. Houska je aspoň čerstvá. No. Pak jsem měl nějakou jako rádoby mortadelu. Se hodně jako rádoby. S nějakým pepřem, nebo co to je. To je strašně slaný. Ale z té snídaně asi nejlepší houska s máslem. A pak jsem si tam načepoval džus. Tyhle, to je hodně zředěný vitacit, kyselý. Má to být oranžový, pomerančový. A hodně zředěný to je teda. Kyselý, tyjo, fuj. Je špatný. Ještě vyzkouším jablečný džus. A už podle té barvy to vypadá, že to bude taky ředěná kejda. Tyba, to je šílený. Proč to šetří na tomhle, jako nechápu to. A nadal jsem si tam nějaký pomazánky 3. Vypadá to na vajíčkovou, nějakou masovou nebo šunkovou. A tam to jsem původně myslel na česnekovou sírovou, ale vidím tam nějaký kousek mrkve, tak ji hned zkusím, co to je. Tak to není mrkev, to je nějaký rádoby cheddar. Je to sírová. Česnek tam není. Celkem dobrý. Zkusím tu vajíčkovou. Je tam okurka i. Není špatná. A pak šunková pomazánka. Doufám, že není z té šunky, co je tady na tom talíři. Pomazánky by tenhle šly. Mě teda za nic moc nestojí. Jako vůbec ten hotel tady za ty peníze nastojí. A nakonec jsem si dal teda kafíčko. Už jak se točilo, tak vypadalo teda hodně podezřele. Smrdí hrozně. Tyba, fuj. Taková ta spálená, překapávaná káva. Ale mám tady nějaký dezertíčky. Kafe teda extrémně hnusný. Takový nějaký piškůtek s drobenkou, marmeládou. To chutná jak vánoční cukroví. A je to celkem dobrý. Já mám drobenku rád. A pak je tady nějaký piškotový dort, ve kterém jsou nějaký kousky asi čokolády, nebo co nastruhaný. Doufám, že to nejsou černí červy teda. A to je banánový nějaký piškot. Takže by to bylo nějaký ty černý kousky z toho banánu. Ty dužiny, jak to tam má. Jo, toho tam dost docela. Toho černého. Já teď mi to upadlo tady na stůl. Jsem to chtěl ukázat do kamery. No. Tam asi není vidět. Tohle vám můžu vzít? Ano. Ne. Ano, to je špatný. A to kafe je hnusný. Fuj. Tak, vstoupili jsme do wellness, mají tady nějaký masáže a
dámská šatna, pánská šatna a tamhle je sauna. Nakoukneme do sauny. To tady vypadá. Tak, tady jsou nějaký skřínky, záchody. Je tady bazének ochlazovací, pěkný. Tady jsou sprchy, už cítím ty sauny. Ale má tady někdo pantofle, že tam asi někdo je. Jo, tak někdo tam je, tak já to tam filmovat nebudu. Tady je odpočívárna. Takováhle. Taky dřevěný obložení. Tak jdeme do těch pánských šaten. Ježíš, tady je vedro. Takový smrádek, tady jídla a zatuchla. Tak, tady jsou sprchy. Tam hned půjdu, až se odložím kameru a dotočím to. Tady je záchod. No, je to takový prostě, už to něco pamatuje, no. Tak. A tady se jde do bazénu. Je tady takový větší, propojený s menším. Taký motivy pěkný, delfíny na zdi. Hloubka bazénu 1,75 m, brouzdaliště 45 cm, teplota vzduchu něco mezi 24-28 a voda je 25 až 28. No tak to budeme zkusit, jdu se osprchovat. Bazén bodnul, jsme si dali asi 12 kiláků dneska po horách, tak to bylo celkem příjemný. Nicméně je to takový zašlý. Zase, tyjo, v těch sprchách není mejdlo, nebo šampon spíš teda. Je tam jako mejdlo u umyvadla, ale v těch sprchách stejně jako na pokoji prostě jako nemáte vůbec žádný shower gel nebo něco takového, což ještě tam mají upozornění, že do bazénu se musíte osprchovat umýt mejdlem, no tak aspoň ho tam dám. No a je to takový celý zašlý ten bazén prostě. Whirlpool je placený, hodina až 800 a musí se objednávat dopředu, což je trošku teda nevýhoda, takže máte bezplatný akorát ten bazén, je to nějaký to brouzdaliště, je to propojený, takže ta teplota je stejná. Nahoře je ještě nějaký základní fitko. No a sedím tady v zimní zahradě, je předvečeří, musím si dát kafe, zkusím jejich presíčko. Presu celkem ujde, mají tady nějaký ten klasický základní sortiment, kafe, limonádu, nějaký pivko, mají tam i nějaký voschlý dorty a úplně mě tady irituje platba jako hotově. Jo. Na recepci, když jsme přijeli, tak za domácího maslíčka jsme dopláceli peníze a za poplatek městů chtěli hotově, to znamená za mazlíčka jsme mohli platit kartou a poplatek městu jsme museli platit hotově, jako kdyby je to 0,5% z těch 40 korun na den za osobu prostě zničilo. A jestli platí více jak 0,5% té bance, tak prostě mají blbýho manažera, měli by ho vyměnit, protože nedokáže vyjednat lepší sazbu. Jo. Ať mi někdo neříká, že platí více jak 0,5%, prostě není možný. No a v té zimní zahradě taky, jo. Tady se může platit jenom hotově, protože jako co to je, chápu někde tamhle nahoře, na horách, prostě v lese, kde jsme dneska byli, tak prostě musíte platit hotově, i když prostě QR kód, proč ne, ale jako tam to ještě pochopím, ale tady prostě v hotelu to nechápu. Jo. Lítá tady takovej rádoby manažer nějaký, tak jsem se ho na recepci jako zeptal, co to jako v noci bylo za ten poplach. No a Fred suverénně jako, no, to někdo ve 4. patře jako kouřil. Jo, no. Říkám, jo, a hlavně, že prostě na pokoji nejsou snímače. To je taky zajímavý, jako jo. Já myslím, že dneska je to povinný v těch ubytovacích prostorách mít povinně hlásiče. Napište mi to schválně do komentáře. A tady nejsou, jo. No a frér suverénně prostě jakože někdo kouřil ve 4. patře, no to bych asi cítil, protože jsem byl v noci venku, kouknul se, co se na té chodbě děje. Nic tam nebylo. A samozřejmě někde kolem snídaně to spustilo znova ten poplach. Jo, a hlavně, že ta paní v noci říkala, že ta recepční říkala, že
jim to se děje opakovaně tady to. Takže Fred to normálně ten Fred tam většině hulí před tím hotelem, jo? Místo toho, aby se staral tady o tu EPSku, aby to spravili, tak většinou tam vidím na cigáru venku, což taky není dobrý. Ať tady udělá hlavně terminály v té zimní zahradě, se dá platit kartou. No a jinak, co se týče té ceny za to ubytování, tak to je taky docela zajímavý. Jo. Ty hory byly jako tenhle víkend fakt jako vyprodaný, anebo hrozně drahý. Jo. A v tom mým nejoblíbenějším hotelu zpátka na sobotu noc 12 000, ze soboty na neděli už to bylo obsazený. No, takže tady chtěli přes booking asi 8,5 za ty 2 noci pro 2,5 lidi a na jejich stránkách to mělo asi za 7,7. No a já jsem to koupil přes Slevomat, kde to měli za 700 cca, jo. 200 na noc, museli jsme doplácet za mazlíčka, takže 4 kg ještě navíc, takže jsme tady i s pejskem za 7,5 na ty 2 noci s polopenzí a tím vstupem do toho bazénu. No, myslím si, že to je teda jako fakt drahý. No. Dnešní večeře vypadá o poznání líp. Je tam nějaká pizza, každopádně já jsem si nandal burgera, krkovici, nějaký žebírka, kuřecí špíz a hranolky. Dá se si k tomu samozřejmě kečup. Myslel jsem, že budou grillovat na terase před restaurací, ale ten grill tam není v provozu, tak to asi ugrilovali v kuchyni. No, tak se jdeme pustit do toho burgeru. V burgeru je masíčko, je tam nějaký salát, okurka, nějaký rajčátko a je to nějaký utrhlý špejly. Tak já to ochutnám. Burger je dobrý, ale chybí tam nějaký dressing, no. Je to takový jako suší trošku, no. Maso je takový hausgemachte a hrozně mi na tom vadí, že na tom mase je nalepený takový to spálený z toho grillu, oškrábaný. Myslím, že bys tam hodila nějaká červená cibule. To tam necítím, ani jsem ji tam neviděl. Docela škoda. Zkusíme hranolky. Kečup není moc dobrý. Hranolky je takový normálka. Ochutnáme tu krkovičku. Opět na té krkovici je prostě spousta, koření to není. Je to prostě takový to spálení z toho grillu. Což jako nevypadá to dobře a rozhodně to ani dobře nechutná. Krkovička lehce pikantní. Je tam nějaký tymián nebo co? Celkem šťavnatá. Krkovička dobrá. Pak tady máme ty žebírka. Klasický žebírka. Nějaký marinádě. Asi něco jako barbecue. Žebírka jsou docela dobrý. Ta barbecue máčka teda je taková nemoc dobrá. Ale ty žebírka nejsou úplně vysušený. Ale jo, dá se to. Na bufetovou restauraci, ale. A pak tady máme ten špíz. Kuřecí. Tam nějaká paprika, cibule. Chybí tam špíček, slaninka. No.
To zkusíme. Taková trošku sušenka. Neslaný, nemastný. Ale jo, tak pro děcka dobrý. Ale včera vyhodil dobře guláš. Ty knedlíky byly fakt dobrý. Dneska ten výběr je takový bystřejší, bych řekl. Ale že by mě něco jako odnášelo do nebes, to teda není. Vadí mi fakt to připálení na ty připálení kousky na tom mase. Jak na tom burgeru, tak na té krikovici. Prostě je tam spájí na tom grilu a oni tam hodí další a další masou. Otřou to tím vlastně setřou ty spálený kousky na sebe, tak to je hrozný. A jo. Jenom to, asi to bych vyloženě jako vytknul, jo. Jinak jako taková normálka, ale nic, co by mě sem jako vrátilo asi zpátky, no. Ale mají tady výbornou limču. Ochutnám mi pizzu, mají tam nějakou šunkovou a salámovou, já jsem si dal salámovou. No a ten salám je docela dobrý. To mě překvapil, mě připomíná trošku italský salám. A ta pizza mě docela chutná. Pizza je dobrá. Samozřejmě zkusím i dneska dezerty. Oni vypadají teda podobně, jako včera. Ale nadal jsem si tam nějaký piškot s nějakým tvarohem a druhý nějaký jablečný. Tak zkusíme ten s tvarohem, piškot. Tam je nějaká merunka nahoře. Ty dva kousky. Takový tvarohový s drobenkou, to mám rád. Ale docela dobrý. A pak tady mám, tak vypadá s tvarohem nebo s nějakým pudinkem a s jabkama. Tak to zkusím. Strouhaný jabka. Takový jako pudinkový těsto. Strouhaný jablka. A celkem dobrý taky. No a jedna velká změna dneska není jahodový puding, ale je vanilkový, tak zkusíme. Škoda jenom, že ta vanilka tam není, je tam jenom to aroma, to asi nějaký levnější, prostě práškovej. Taková ta klasika. Ale jo, puding neurazí. Tady vedle, jak sedíme, tak je výstup na letní terasu, kde teda opravdu pak grillujou to maso. Je tam grill za zdí a to maso vždycky nosí dovnitř. A je tady vidět, jak výhody uděláš nevýhodu. Tam napsáno zákaz vynášení jídla na terasu. Což teda jako nechápu, aby si nemohl prostě v létě, když je venku 30 stupňů, tak si vynést prostě véču a sednout si tam hezky na čerstvý vzduch. Prostě přece tohle by měla být ta výhoda toho hotelu, proč sem jedu. Protože má prostě letní terasu, sousedící s restaurací a můžu povečeřet prostě venku a ne být v létě zavřený pořád někde v hospodě. No, asi o tom přemýšlím trochu jinak. Je tady prostě vidět, jak je to za ty léta splácaný dohromady, jak to prostě přišlo. Něco zrekonstruujeme, něco necháme na příště, tak prostě strop, že jo, takový jako nějaký jednolitý, s celkem moderním osvětlením. Na zdech je, ale tam je prostě takový to klasický, starý, hnusný nástěnný. Tady máte na stěně úplně zase něco jiného. Táme nahoře na stropě, vlastně v dálce. Já to zkusím přiblížit.
je prostě zase nějaká květina zelená, jakoby ústr. Jo, tam zase vlevo vzadu, tam je zase zářivka nahoře. A to samý podlahy, jo. Podlahy, že jo, tady my jsme koberec, vedle jsou dlaždičky a tam vzadu je plovoučka. Tak tohle byl hotel Fit Fun v Harrachově. Jak se vám líbil? Napište mi to do komentáře. Mně moc ne, vadilo mi tam ty šampóny na pokoji a ve wellness, že tam nebyly. Když jsem se chtěl osprchovat, tak jsem vytočil asi 100 litrů vody, což v tom dnešním suchu je úplná tragédie, aby tekla teplá voda. A na snídani mi chyběly povobadny míchaný vajíčka. Celý to je takový jakoby zašlý starý. Já nemám nic proti starým hotelům, ale tohle je taková jako naleštěná bída. Hraje si to na něco jako hogo fogo a není. A to zejména tou cenou. Já bych neřekl, kdyby to stálo polovinu. Řekl bych dobrý. Stojí to za to, je to v docela hezkém prostředí, je to u Sizdovky, což v létě je nám jedno, ale je to docela výchozí dobrý bod na turistiku, ale za nějakých 7,5 tisíce na víkend s polopenzí se mi to zdá celkem drahý. Napište mi váš názor do komentáře. A nebo mi napište, kde v Harrachově jinde se vám ubytování a strava líbila. No, pokud jste mi nedali odběr na můj YouTube kanál, tak to udělejte určitě teďka. Dejte dole odebírat, hlavně si zapnete zvoneček, ať vám vždycky přijde při novém videu upozornění. No a při dalším videu s hledovým turistou, ahoj.